Všechny vás zdravím tento dnešní den, za co vděčím, že jsem tu asi proto, že jsou Velikonoce a neměli to jak obsadit, že tak si řekli, tak duchodcema to nějak obsadíme, ale možná, že ani ne. Jo, taky jsem si myslel, že to třeba vás nebude tolik, že se rozjedete, a jsem překvapen z toho, kolik nás tu je. A teď, když si vezmu, že to není všechno, že to jsou ještě ty bytosti, které nevidíme, že tak je nás dvojnásobek, že každý tu má minimálně jednoho svého anděla. Je tu Duch Svatý s námi, já věřím, je tu Pán Ježíš s námi, a bratr říkal, že v této době, že to je vlastně teď, že se Velikonoce, to slyšíme v televizi, v rádiu, ale já nebudu mluvit o Velikonocích, takže nevím, jestli vás zklamu nebo potěším. Jo? A chtěl bych se vás zeptat na ten hned na začátek, kdybyste měli říct velice stručně, ale opravdu velice stručně, co nejstručněji někomu evangelium, který verš nebo které verše byste řekli? To není řečnická otázka, klidně mi odpovězte. Já vím, že teď není sobotní škola, že bych měl mluvit já. Který verš? Verše, tak jasně, Jan 3,16, že nebo tak Bůh miloval svět. A podobenství? Prosím? Tak, o marnotratném synovi. No a má to podobenství, co říct i nám, kteří chodíme do sboru, kteří jsme věřící, konkrétně třeba ten marnotratný syn, ztracený syn. Cože? Co vy tam říkáte? Ne, nic, dobře. Určitě to má co říct také i nám. A já jsem si myslel ještě před 2-3 lety, že ten marnotratný syn, že to jsou ti lidé, kteří jsou mimo sbor, kteří jsou mimo církev. No a pak jsem zjistil, že to nemusí tak vždycky být. Právě na tom podobenství o ztraceném synu můžeme ukázat, jaký je Pán Bůh. A proto, kdybych měl někomu vysvětlit evangelium, potom bych použil podobenství o ztraceném synu. Jedná se zřejmě o nejjasnější popis toho, v čem tkví jádro evangelia. My to známe, ten příběh, takže ta pointa na první pohled je velice jednoduchá. Když si přečteme, jo, Lukáš 15.13, odešel do daleké země a tam rozmařilým životem svůj majetek rozházel. Máme před sebou v té chvíli bohatého a milujícího otce. Ještě během jeho života za ním přichází jeho mladší syn s tím, aby mu otec dal podíl jeho dědictví. Ale teď pozor, asi ve všech komentářích tohoto podobenství bychom se dočetli, že se jednalo o co? Že se jednalo o obrovskou urážku, dokonce některé komentáře tvrdí, že to znamenalo otce symbolicky zaživa pohřbit. A přesto se syn této urážky dopustí. V jiných kulturách, včetně židovské, by otec na synovu prosbu nikdy nepřistoupil a asi by co udělal? Asi by syna vyhodil z domu. Dokonce možná, že by i v té židovské kultuře mohl použít to, co je napsáno v 5. Mojžíšové v 21. kapitole. Tam je napsáno, měli by kdo syna spurného a protivného, tak co s ním měl udělat? On sám se staršími ho měl ukamenovat. No,
Ale my u Lukáše čteme, Lukáš však píše, že otec na synův urážlivý požadavek přistoupí, nedá ho kamenovat, nevyhazuje ho z domu, dá mu podíl jeho majetku a nechává ho odejít. Z celého podobenství víme co? Že otec svého syna velmi miloval a že mu synův odchod musel způsobit velikou bolest. To pokračování známe, syn snadno získaný majetek prohýří, až si nakonec uvědomí, že doma vlastně mu bylo lépe, vrací se zpět, aby se setkal s již vyhlížejícím otcem. Otec ho z dálky poznává, protože láska dokáže rychle rozeznat. No a takže příběh je jednoduchý, má jasné poselství. Člověk, kterého symbolizuje mladší syn, hřeší a odchází od Boha. Bůh však na něj čeká a pokud prožije pokání, cesta k němu je vždy otevřena, i kdybychom se dopustili sebe většího hříchu. A teď je znovu ta otázka, kterou jsem na počátku řekl. Otázka je, zda toto podobenství má co dát i nám. Proč? A to je odpověď, že většina čtenářů nehřeší tak, jako ten mladší syn. Většina čtenářů a v podstatě všichni z nás nechodí do vykřičených čtvrtí, nenavštěvují nevěstinec. Většina z nás, nebo všichni z nás svůj majetek spravují dobře. Vlastně o mnohých z nás by se dalo říci co? Že nepatříme mezi takzvané velké hříšníky. A tak si myslíme, že toto podobenství je dobrým nástrojem, jak zvěstovat Boží milost komu? Ani ne nám, my o ní víme. Je? A my si myslíme, že toto podobenství je dobrým nástrojem, jak zvěstovat Boží milost těm velkým hříšníkům nebo velkým odpadlíkům, ale ostatním, nám ostatním mnoho dát nemůže, pokud se nezamotáme do nějakých velkých provinění. No, ale když bychom v tomto příběhu chtěli hledat paralely s naším životem, tak co tam najdeme? První napadná věc je, že tomu mladšímu synovi doma není dobře, že on se tam necítí dobře. Měl důvod se tam necítit dobře. Je tam napsáno v Biblii, že mu ten otec nějak ubližoval nebo neubližoval. První napadná věc je, že mladšímu synovi nebylo u doma dobře. To bychom pochopili, kdyby syn vyrůstal ve špatné rodině, kdyby vyrůstal, já nevím, někde v nějakých těžkých podmínkách, v nějakém getu. Jenže syn má všechno, co potřebuje, je blízko svému otci, je doma, je milovan a přesto cítí, co? Že tam někde venku, že tam je líp. Zní to neuvěřitelně, že syn odchází z místa, kde má všechno, co potřebuje. A proč? Protože mladšího syna znechutili životní zásady v otcovském domě. Domníval se, že omezují jeho svobodu a brání mu v rozletu. To je citát z pera ducha prorockého. A proč ještě? Protože i když člověka obklokují Boží požehnání a Boží láska, hříšník svázaný touhou po uspokojení sebe si nejvíce přeje, aby se mohl vzdálit od Pána Boha. Jako nevděčný syn si myslí, že mu právem patří všechny Boží dary. A proč ještě? Protože to, o čem si myslel, že ho učiní šťastným, nebyla otcova láska, ale co to bylo? Co si myslel, že ho učiní šťastným? Otcovo bohatství.
ne ta láska. A toto se opakuje i dnes. Kdybychom se na celý ten příběh podívali z perspektivy rodičů, tak naše děti jsou milovány, nebo vaše dítě je milováno, moudře ho vychováváte v křesťanském duchu, povzbuzujete ho, neděláte žádné zásadní chyby, jste jim dobrým příkladem, oni si nemají na co stěžovat. A jednoho dne vám dítě řekne, jak tady končím, tam venku mi bude lépe. S vámi to už dál nejde. Možná, že i vy jste četli ten příběh smutný o tom, jak jedna dobře, velice dobře vychovaná dívka 18 leta v křesťanské rodině přišla za svými rodiči s tím, že chce odejít s jakýmsi mužem, který má přívětivé oči a který má příjemný hlas. Rodiče jí to rozmlouvali, nepovolili, jenže za pár dnů našli doma lístek na rozloučenou, podepsaný jejich dcerou, a dívku delší čas neviděli. Pak se s ní setkali. Víte kde? No, cože? Tak. Přesně, že? V Marnici. Proč? Tak to dopověz. Já to neznám. Ne? V Marnici dostala se do rukou gengu, kuplířů, kteří ji nakonec zabili. A když se rodiče dozvěděli tu hroznou novinu, tak si kladou otázku a říkali, co jsme udělali špatně. Tragický příběh, ale skutečná zkušenost, kterou jsme prožili třeba my s manželkou asi před 3 lety, byla ta, když jsme přijeli na návštěvu k jedním manželům přibližně v našem věku, jako je manželka a já, chodí do sboru asi 100 km odsud a jejich děti, až byly dospělé, někdy kolem 25 let, přestali chodit do sboru, a když přestali chodit do sboru, tak oni z toho byli nešťastní, oni nakonec ty děti úplně odešli od Boha. No a my, když jsme tam přišli, tak jsme se tak hloupě ještě zeptali, co vaše děti, že? No a oni se rozbrečeli a opravdu usadavě začali plakat a říkat, co jsme udělali špatně, co jsme udělali špatně. Jo, a tak se drželi za hlavu a říká, všichni ve sboru se nás ptají, co jsme udělali špatně. A brečeli ještě víc a říká, no a co myslíš ty, co jsme udělali špatně? No a mě napadl ten verš z Izáše, potěšujte lidu mého. A tak jsem vzal Bibli a přečetl jsem jim tam vlastně začátek toho podobenství. Člověk jeden měl 2 syny, z nich jeden mladší, řekl otci, otče, dej mi díl statku, který mi patří, rozdělil jim statek a po nemnohých dnech zhromaždil všechno mladší syn a odešel. A oni říkají, no dobře, to známe, a co to má jako společného, jakou chybu my jsme udělali. Ten říkal, já se vás ptám, jakou chybu udělal ten otec. Udělal nějakou chybu v tom podobenství? No, z lidského pohledu asi jo, měl mu dát pár facek a říct, tady mi budeš dělat, ale jinak jako to v Biblii nemáme napsáno. Jo, on se tam měl opravdu dobře, ten člověk, jo, ten mladší syn. A tak jsem jim to jako se snažil takhle vysvětlit, jo, a oni najednou říkali, aha, a od té doby už myslím, tak moc nebrečeli. No a dál se vytrvale modlí a vytrvale vyhlížejí, kdy se ti jejich 2 synové vrátí domů. A to je vlastně jedna z věcí, kterou bychom si mohli vzít jako poučení tady z toho všeho. A
Jaké poučení ještě bychom si z toho mohli vzít? Další poučení, které máme, máme to, že jeden hlas, a to je ten Boží hlas, hlas Ducha Svatého, nám říká co? Nám říká, tady je ti dobře, tu zůstaň, že? Ale je i druhý hlas, který říká, no jo, ale ty si musíš tu lásku něčím zasloužit. No a vlastně jsme slyšeli už i vzkázání na to, jak pán Ježíš na jedné straně, zase u toho Lukáše v té, a nevím, v té třetí kapitole, si myslím, že to je, v té třetí kapitole slyší i taky pán Ježíš jeden hlas a v té čtvrté kapitole v Lukáše slyší druhý hlas. V té třetí kapitole slyší jaký hlas? Lukáš 3. kapitola, tam 21. 22. verš. Stalo se, když se křtil, křtili lidé a když se pokřtil i Ježíš, modlil se, otevřelo se nebe, sestoupil Duch Svatý a jako holubice na něj a stal se hlas z nebe, který řekl, ty jsi ten syn můj milý, tebe mám rád, tebe miluji. No, v zapětí na to, ale byl pan Ježíš veden duchem kde? Na poušť. A tam slyšel jaké hlasy? Jaký hlas, prosím? Jaké? Úplně opačné hlasy. Jo, tak ty jsi ten Boží syn. No tak to dokaž, že jsi Boží syn. Dokaž, že si tu lásku zasloužíš. A vlastně my víme, že to bylo velké pokušení a prožíváme něco podobného i my v našem životě. Na jedné straně hlas Ducha Svatého a na druhé straně ty jiné hlasy. Podsouvají nám, že nebudu milovaný, když si nezasloužím úsilím, když si to nezasloužím úsilím a pilnou prací. A někdy tak děláme tyto chyby i při výchově našich dětí. Opouštíme domov pokaždé, když ztratíme víru v hlas, který nás nazývá milovanými dětmi. A když jdeme za hlasy, které nám nabízejí různé jiné cesty, jak získat lásku, po které často tolik toužíme. Ale není týden křesťanského domova, takže to nebudu tady moc rozvíjet. Akorát se zde nabízí otázka, komu patříme. Zda patříme Bohu nebo světu. A mnohé ukazuje, že spíše patříme světu. Proč? Nepatrná kritika, ta nás zdrtí, je? Malé odmítnutí nás deprimuje a na druhé straně dělá vám dobře, když vás někdo pochválí? Určitě, že? A úspěch. Není to potřeba mnoho, abychom se vznášeli a není toho také potřeba ani moc, abychom byli úplně na dně. Pokud se vrátíme k tomu mladšímu synovi. U otce mu není dobře. Proč? My jsme si to řekli. Protože si myslí, že tam jinde, nebo to okolí, že tam mu budou nabízet víc. Proto odejde, zpočátku se mu docela dobře daří, má dost peněz, má hodně přátel, působí na druhé, no ale ne on, to ty peníze působí. Ví, jak si získat jejich naklonost, problém nastává, když mu dojdou peníze v okamžiku, kdy nemá dary na rozdávání, už nemá co druhým nabídnout, jako by pro ostatní přestal existovat. A už si nemá vlastně čím zasloužit jejich lásku. A teď je zde zase problém, že jde o to,
čím dál uteču od místa, kde přebývá Bůh, kde přebývá ten, kdo mě miluje, a to může být v domově rodiče, to můžou být ve sboře bratři a sestry, to můžou být, to prostě jako místo, kde přebývá Bůh, kde přebývá ten, kdo mě miluje, tím méně jsem schopen slyšet hlas, který mě nazývá milovaným dítětem. A ve chvíli, kdy ztratím domov, někdy, že si říkám, těm bezdomovcům je zle, ale ne proto, že jim je zima venku, ale protože oni ztratili domov. Oni nemají domov. Tak když to vidím, tak si říkám, je to jako hrozné, když ztratíme domov. My jsme to třeba nezažili, že? Protože většina z nás se narodila po válce, ale byli lidé, kteří ztratili domov, ale byli za války. Byli lidé, kteří ztratili domov, ne dům, ale domov třeba v době totalitního režimu. A ve chvíli, kdy ztratí ten člověk domov, tak se snaží to nějak nahradit. Že? Ztratil milující rodiče, ztratil domov, že? Uzavřel se a šel třeba i proti Pánu Bohu. A v té chvíli to chceme řešit nějak jinak. Takže se snažíme nějakým jiným způsobem dokázat, že si tu lásku, že si ji opravdu zasloužíme. A když se nám to nedaří, tak začínáme být zlí na druhé, začneme i závidět těm druhým. Včera jsem mluvil s jednou sestrou z našeho sboru telefonicky, měla asi 40 let, tak jsme měli asi skoro půlhodinový rozhovor. No a tak jsem se ptal, jak se daří jejímu synovi, a ona říká, no, on chodí ještě na základní školu, tak to je dobré, že to ještě si nechají poradit ty děcka. A říkám, a tak co teda bude dělat? Ona říká, no, my bychom chtěli s manželem, aby dělal to a to. Dědeček chce, aby dělal to a to. No, babička chce, aby dělal to a ono. A nakonec jsme to uzavřeli tím, no jo, my si na svých dětech a na svých vnoučatech chceme uskutečnit naše neuskutečněné plány a vize. No a když se nám to nedaří, tak závidíme těm druhým, kterým se to třeba i podařilo. Ale to nejdůležitější je, že už nemám v srdci klid a že jsem naprosto nespokojený. Když přestali vnímat, když okolí přestalo vnímat toho mladšího syna jako lidskou bytost, syn najednou to cítí mnohem hůř, je sám, je ztracený, nemá vůbec nic, nemá nic z toho, co by ho mohlo vést a naplňovat k dobrému životu, co dává radost do života. On dokonce byl na tom tak špatně, že přestože byl dědicem tam v tom domě, tak on najednou neměl ani co jíst. A uvědomuje si, že jde vstříc smrti. V té chvíli si opět vzpomene na dům svého otce, jde do sebe a uslyší hlas Ducha Svatého, který mu říká, no mohl by se zvrátit. Někdy nás zpět k Bohu může přivést i to, o čem čteme v tom podobenství. A já si myslím, že to jsou i takové různé těžší situace v našem životě. Může to být tělesný hlad, může to být duchovní hlad. No a jsou dvě věci,
které z toho podobenství vynikají. Jedna věc je proto, že jsme se uchylili k hříšnému životu, a druhá věc je, že jsme se třeba neuchylili ani k tak moc hříšnému životu, ale že jsme se vzdálili od Otce. A to je velký problém. Je to velký problém také i dnes. A nejhorší na tom je, že někdy ani nevěříme, my věřící nevěříme, že nás Bůh může nasytit. Vždycky to tak bylo, ale možná to tak bude i dál. Nakonec mladší syn si uvědomí, že je ve velkých problémech, že tak se tam jako nějaké ty se si řekne, co by měl říct tomu svému otci. Říká, když budu jenom nádeník, no tak co? Když budu nádeník, no tak se budu snažit aspoň z té malé mzdy vrátit aspoň částečně něco. Problém ale je, a sestra Vajda jako o tom píše, že vlastně on, když se chtěl stát jedním z nádeníků, ukázal tím, jak málo chápe lásku svého otce. Spěchal, aby poprosil o místo nádeníka v domě, kde kdysi žil jako pravoplatný dědic. To je hrozné, že? On už nechce být ani synem, protože o to své synovství přišel, jo, sám se ho zbavil a teď mu všichni jako říkali, že ty hlasy kolem mu říkali, no jo, ty za nic nestojíš a jestli se chceš vrátit, tak musíš udělat jednu věc. Musíš nějak dokázat, že si tu lásku zasloužíš. A problém je ten, že i my, jako věřící lidé, když zklameme, třeba odejdeme od Boha, tak máme problém ten, že najednou my taky chceme jakoby Pánu Bohu dokázat, jak ho máme rádi, že? A většinou to potom zbabráme ještě víc. Co mu chybělo, to může chybět i nám, to byla víra v odpuštění. Zajímavé je, jak negativně sami sebe vnímáme, často si myslíme, že nám není možné odpustit, že nám Pán Bůh neodpustí. Jako bychom trvali na tom, že jsme špatní a špatní zůstaneme. A já teď řeknu, já už takový jsem, já už nikdy jiný nebudu. A je to smutné, když to tak řekneme, že? No tak pak popíráme vlastně i tu Boží moc, že? Která by nás mohla změnit. Já už jsem to tady říkal, že třeba ti cholerici to mají v životě těžší, protože oni jako skoro celý život zůstanou cholerici, že? No a ale ten problém je v tom, že my můžeme být postupně Bohem usměrnění cholerici. Ale my si často řekneme, já špatný jsem, já špatný zůstanu, stejně jako ten syn. Ten syn si chtěl odpracovat to, co zavinil. A možná i proto jsme my posedli těmi tituly, úspěchy. Potřebujeme si dokázat, že za něco stojíme. Ale ta cesta z toho bludného kruhu je v odpuštění, v přijetí Boží lásky. Spousta lidí neumí odpustit, věřících lidí. Spousta věřících lidí neumí odpustit. Proč? Protože sami nebyli schopni a nejsou schopni přijat Boží odpuštění. Pak bych chtěl tady připomenout jenom to, že pokud jsem pouze služebník, tak musím udržovat určitý odstup.
Pokud jsem milovaný syn, jsem velmi blízko otci a mohu prožít odpuštění. Příběh končí nakonec tím, že otec běží synovi naproti, nechá porazit tučné tele. To se poražilo kdy? My známe ten příběh. To se poražilo jen při mimořádných oslavách. Na takovou oslavu se zvala celá obec. A právě když se vrátil ten marnotratný syn, který tolik ublížil svému otci, to nebylo zrovna vhodné, že to tak udělal. Tento syn navíc dostane oděv, prsten, boty, my víme, co to znamená, setkali se u jídla, syn ani nestačí nic vysvětlit, no a z toho, co se jako připravil, tak nakonec řekne akorát jedno souvětí, neřekne celou tu řeč, kterou si připravil, řekne, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě, nejsem už hoden nazývat se tvým synem. No a přesto je toto souvětí velice důležité. Ano, přiznávám, že jsem zhřešil nejen tím, co jsem udělal, ale přiznávám, že jsem zhřešil tím, otče, že jsem se velmi vzdálil od tebe. Chceme-li dosáhnout odpuštění, měli bychom také dokázat i říct, co se vklínilo mezi nás a Boha, co se vklínilo mezi nás a Otce. Pokud se tak nestane, změna obnovení vztahu mezi mnou a Bohem nemůže nastat. Bůh v tomto podobenství čeká. Na koho? Na každého člověka. Někdo by řekl, na hříšníka, ale čeká i na mě, který se nepovažuje za tak velkého hříšníka. Ale měl bych umět pojmenovat, co jsem provedl, a zároveň bych měl vědět, že setkání s Otcem je milost a proto je možné vždy odpuštění. A chtěl bych na závěr přečíst ze žalmu 103. verš 13. Jako se slitovává otec nad svými dítkami, tak se slitovává Hospodin nad těmi, kdo ho ctí. Aby nám bylo vždycky dobře v jeho blízkosti, abychom neutíkali od blízkosti Otce, to přeji nám všem. Amen.